Příjemný den, vážení diváci, vítejte u našeho pořadu Otázky a odpovědi, který je cílem do Libereckého kraje. A dnes budu hovořit s člověkem nejpovolenějším, hejtmanem Libereckého kraje Martinem Půtou. Dobrý den. Dobrý den divákům. A vás, pane hejtmane, požádám o, dá se říct, věc aktuální, protože již obyvatelé Libereckého kraje mohou opět nominovat své kandidáty a favority na pocty hejtmana Libereckého kraje. Zkusme se podívat vůbec na institut udělování těchto poct, o co jde. Pocty hejtmana Libereckého kraje se udělovaly poprvé v roce 2006 za mého předchůdce pana Petra Skokana. Vlastně od té doby se každý rok oceňují významné osobnosti, které v Libereckém kraji žijí, které Liberecký kraj propagují v České republice, v Evropě, ale i po světě, kteří celý život o něco usilovali, byli úspěšní a častokrát jsou tak skromní, že o nich téměř nikdo neví. A myslím, že oceňovat lidi za to, že dělají něco pro druhé, je určitě dobře a je to taková pěkná tradice, kterou Liberecký kraj má. Jak je to tedy s těmi jednotlivými nominacemi? Kdo může nominovat a koho může nominovat? Tak já jsem říkal, že jsme tu tradici převzali z těch minulých volebních období. Trochu jsme ji změnili v tom, že nominovat na osobnosti mohou všichni obyvatelé kraje. Na webu kraje je takový formulář. Jde o to někoho navrhnout, zdůvodnit to a potom existuje poradní sbor, který se hejtmanovi snaží poradit, které z těch navržených osobností by v tom roce mohly být oceněny. Jenom když budu ilustrovat čísla, tak v roce 2014 bylo takto navrženo 29 osobností z Libereckého kraje a nakonec bylo oceněno 6 vybraných osobností. Je jistě těžké vybrat těch 6 vyvolených z 29, protože jistě každý má nějaký svůj kvalitní příběh. Je pravda, že to ocenění by se zasloužila celá řada dalších lidí z těch nominovaných a my jsme se dohodli, že těch oceněných bude právě 6 a pevně věřím, že i ti, kteří nebyli oceněni, ale byli jenom nominováni, takže to potěšilo. Už jenom to, že někdo si dá práci a starost s tím, že o nich napíše jejich životní příběh, někam ho pošle, takže to je vlastně ocenění jejich práce, jejich činnosti. On potom i ten samotný ceremoniál je velice reprezentativní událostí, takovou společenskou záležitostí. V loňském roce se konal v budově bývalých lázní v oblastní galerii a myslím, že to bylo mimořádně zajímavé společenské setkání, nejenom proto, že tam byly ty oceněné osobnosti, ale proto, že tam mluvili lidé, kteří je navrhli, byli tam slyšet jejich životní příběhy a potěšilo mě, že přišla celá řada z těch osobností, které byly oceněny v minulých letech. Jak je to s atmosférou takovéhoto setkání, protože je to skutečně netradiční záležitost? Tak myslím, že ta atmosféra byla opravdu slavnostní, přispívá k tomu to, že se koná u příležitosti 28. října, státního svátku vzniku Československé republiky. Přispívá k tomu také to, jaký významní hosté přijdou a také k tomu přispělo to, že jsme vlastně byli v nové budově lázní, která se pro tyto příležitosti mimořádně hodí a pocty hejtmana v ní budou udělovány i v letošním roce. Máte nějaké zpětné ohlasy od již aktuálních držitelů pocty hejtmana Libereckého kraje? Tak někteří z navržených byli překvapeni tím, že byli navrženi. Já ne, když jsem četl jejich životní příběhy a mě potěšilo, že byli navrženi nejenom lidé, kteří dělají něco s přesahem třeba do celé Evropy nebo světa, ale také lidé, kteří se o něco snaží ve své malé komunitě, kteří třeba celý život vedou sokol u nich ve vesnici a že jejich sousedé známí je navrhli. I podobné návrhy mají smysl a i proto chci požádat obyvatele kraje, aby i letos navrhovali osobnosti, které si to podle jejich názoru zaslouží. Zkuste uvést několik příkladů, kdo je již čestným držitelem tohoto ocenění. V minulosti mezi oceněné osobnosti patřil třeba pan generál Stanislav Hnilička, váleční hrdina, držitel řádu Bílého lva, nebo pan Tomáš Edel, který objevil v Českém dubu Johanickou komendu a těch oceněných je celá řada. Předloni byl oceněn třeba pan profesor Zdeněk Kovář, bývalý rektor Technické univerzity v Liberci, který už bohužel není mezi námi, nebo majitel Jablotronu, filantrop a nositel nových nápadů a myšlenek pan Dalibor Dědek. V loňském roce bylo oceněno 6 osobností, pan Jaroslav Bejvel za celoživotní příspěvek v umělecké tvorbě a výrobě skla, pan Martin Chaloupka, propagátor Krištofova údolí za všechny své nápady a toho, že udělal z Krištofova údolí asi nejznámější vesnici v Libereckém kraji, paní Vlasta Landová z Chotyně za celoživotní práci s mládeží a práci v tělovýchově, pan doktor Richard Lukáš, přednosta Libereckého traumacentra za celoživotní příspěvek k medicíně, celý život v Liberci léčí lidi, kteří to potřebují. In memoriam byl oceněn Otfried Preußler, rodák z Liberce, z Reichenbergu, který je celosvětově známý jako autor například Krobota nebo Malé čarodějnice. A také pan Vladimír Svoboda za celoživotní přístup v oblasti rozvoje obce a regionu. Pan Svoboda je dlouholetý starosta
Bělé už jsem měl. Tak a nyní jsme v roce 2015 a i letos se může, jak jste sám řekl, šestice vyvolených těšit na svá prestižní ocenění. Co je proto tady třeba udělat technicky? Dokdy lze ty jednotlivé nominace podávat? Jakým způsobem to udělat? Návrhy na udělení pocty hejtmana Libereckého kraje mohou podávat obyvatelé kraje, právnické osoby, a to do 30. června letošního roku. Formulář je ke stažení na internetových stránkách Libereckého kraje a pravidla jsou jednoduchá. Poctu hejtmana lze udělit fyzické osobě a lze ji také udělit in memoriam. Já se už budu těšit na všechny navržené osobnosti a pevně věřím, že mi kolegové z poradního sboru pomohou a že se zase budeme přijít nad tím, kdo z té velké množiny navržených si to ocenění v letošním roce zaslouží. A to jsou nejlepší slova pana hejtmana Libereckého kraje pro vás, vážení diváci, abyste popřemýšleli o svém okolí a o osobnostech, které by si takovéto ocenění nebo alespoň nominaci na něj zasloužili. Pane hejtmane, já vám děkuji za informace k této, dá se říci, spíše společenské části života Libereckého kraje a budu se těšit někdy v našem studiu opět na viděnou. Děkuji a na viděnou.